Zelenou pojistku máme a teď předpokládám, že když spadnu dolů, tak kaput, protože jsou nějaké stroje, vole. A tam něco je dole. Tak počkej, tak tam jdu. Nejdřív využijem tady toho. Tam je žebřík. Jo, po žebříku normálně. Dobré. To je zase tady ten hnusný skok, který jsem měl problém s ním v tom Egyptě, na ten sloup. No ty vole, to se zabiju. A ještě nemám ten... Jaj, to je hnus, toto je úplně hnus, to musíte tu kameru, já nevím, jak to vždycky udělám, ale nějak musíte za sebe. To je úplně nejhnusnější skok. Z boku, takhle ze stěny, za sebe. To už, ty vole, v životě... Počkej, ne, blbost. Já chci dolů, ty vole. Tak já nechci žebřík. A co mi je žebřík? No, i když... No super, ale jako co? A nechci skákat dolů, když vím, že budu muset, protože tam budu muset dát tu zelenou pojistku. No nic. Jo, hlavně ať nepotkáme ty krysy, vole. Krysy v domě. Krysa vleze do baraku, tak je s ním míš. Kdo neví, tak se podívejte na... Ten. Kde mi to vypadlo. Počkej, tam nahoru. Kurva, jak se jmenoval ten film, vole, já jsem chuj. Scary movie. Tak. Zelená pojistka a ty nám přijelo co? Kde? Kde to je? Jo, to je tady zase. Takže jo, teďka už bude moct skočit asi... Z té zelené krabice? Jo. Dobré, snad nebudu už tak... Ne! Ty vole, on to hodí spad... To bych nechtěl zmačkul Ečko. No, já jsem teďka zjistil, že to, že jsem nahrával zase přes čas. No, přes čas, no, takže já teďka budu, nebude to, nebudu se s váma loučit. Teďka nějak asi začal nový pár nebo něco, nevím. Každopádně to ještě nahraju nějaké 13 minutek nebo něco. Takže, jak to tady máme? Tu. Počkejte, blbost, ne. To budu se skočit z té střechy. Pak tam, jo, dobré. Já nevím, proč tady furt lezu na tu krabicu, vole. Já už jsem tady snad po 20. Přitom tam byla jenom ta lékarnička, jinak jsem tam nemusel vůbec. Jen taková uchylka prostě. Skočí to. Jasně, že ne. Proč to tady tak to je? A tam jsem nebyl, ale že ještě? Tam. Byl? Nebyl. Tam budu muset jít, tam je nějaký ten. Tam se budu muset určitě nějak dostat. Aha! Myslíš, že ty slopy, že jsou to takové ty, na kterých můžu balancovat? Já si nejsem, jo. Tady to tež nesnaším, ty vole! Nesnaším, dobré. Takže tu. A to bude asi jenom nějaký, ty vole, zas motorky venku. Furt, kurva, dneska nevím, co to je za den. To bude asi jenom nějaký artefakt, nějaký takový. Ah! Dobré, ale jsme tu, nevím, jestli to potřebujem. Co to je? Ani to nenapíše, no to je no. Tak. Tam určitě už se dostat nemusíme, takže toto bychom měli teda z krku. Bylo to zbytečné celkem, no, tak máme aspoň artefakt. A teďka hlavně musíme pořešit tady to teda, jak, jako na co to tu je, proč se to posunulo takto. Jako logicky, kdyby se dalo vyskočit úplně nahoru, tak to přeskočíme tam, že jo. To by bylo v pohodě, ale... Teď, počkej, stejně na co bychom se mohli, měli dostat, jo, tam je díra zase. Krysa! Nevím, no. A tam s tou krabicí neuděláme taky nic, takže... Upřímně. To musí jít tak přece nějak přes ten vrch, ne? Ty vole, se už blížíme k konci, jakože
docela tempem rychlým. Takže už se za chvilku rozloučíme s kozatkou. Ale co? Už přijdou jiné hry. Nevím, ty vole, absolutně jako skočit někam tady. Tam to nejde, to už jsem zkoušel. To je světlo, to nic. No. Tak nic, tak jdu zase zjišťovat asi, protože... Ať se pohnem trošku. Počkej, takhle, nevím, fakt nevím, proč to... Já to musím ještě posunout nějak, ještě zelené. Jo, já se tam nedostanu, dokud... Jo, tady nemám nic ještě udělat. Logicky, podívejte se tady na ten pist. On to musí ještě posunout tady, tu krabici, abych se mohl dostat tam. Takže tam je až, uděláme, až budeme mít ten třetí, tu třetí pojistku. Tak to tam určitě půjde nějak to. Takže tady nic. Takže musíme ještě něco najít. Ještě někde něco musí být. Ale co ty vole? Jaká třetí krabice, že by? No tady bude určitě někde nějaká žlutá krabice další. Tam říkám, že jste tam museli jít dolů. No, takže je to střínu, asi tam zase dostanu, protože... Tu má asi... Tam nepůjde vyskočit, že? Předpokládám. Ne. Takže, já vím, moje chyba. Takže jdu tam, až tam budu, tak tam budu. Takže dáme, padl jsem zpátky, jsem tady zpátky a teďka zase nahrávám po nějaké další době, takže ten střih, co jste viděli, ten byl zase někdy minule. Každopádně teďka se zase vracím zpátky, vím přesně už, co mám dělat, protože jsem se podělal, tady nefailím. Takže musíme se teďka, nemáme se vůbec spouštět dolů nebo tak. Tam se dostaneme úplně jiným způsobem. A musíme jít, ne ty vole, moc jsem se pustil. Musíme se dostat nejdřív tam na ten živřík a vrátit se úplně zpátky. Tu zelenou pojistku hned použijem. Ty vole, nesnaž mi tady ten skok. No, každopádně, jak jsem říkal, počkej, jo, dobré, tady můžeme se spustit. Jak jsem říkal, nahrával jsem už dávno, to je, myslím týden skoro, to bude. Teď ten díl bude tak napůl, jakoby. Teď se vracím a psali jste mi tam hodně, že ještě mi celkem jakože zbývá dost do konce. Ale si myslím, že když se teďka do toho vrnu naplno, tak to bude pohoda. Ještě furt mám ty vole nějakou tu rýmu, jak jsem v minulém partu tam vám říkal, tak furt to mám, nechápu co to je, no to je jedno, to ani nemusíte vědět. No každopádně, takhle to máme spustit zpátky takto. To jsme možná i myslím udělali minule, tak se nejsem jistý. Takhle to máme nechat. Tyhle, doufám, že jsem se na to díval dobře. Jenom jsem se podíval, co mám udělat, jak se mám dostat jakoby dál a víc samozřejmě už nevím, protože to bych okradl nejenom sám sebe, ale některé z vás, co to ještě nehráli. Ne, počkej, jak to musím posunout ještě jakoby k sobě. Jo. Doufám, ty vole. Víte, určitě chytáte za hlavu ti, kteří to hráli už a přesně ví, co dělat, ale víte, co hrají to naslepo, takže... Bohužel, tak počkej, takže, jo, tak to, doufám. Jo, jo. Teďka ten borec nějak skočil jakoby za sebe, tak doufám, že se mi to povede. Pokud ne, tak nevím. Tak, počkej, on se teďka obešel. Jo. Jo, ne, ale už jsem tam byl, ještě kousíček, musím se posunout. Ale už jsem to vychytal, ten princip, takže to si myslím, že bude cajk. Nevím, jestli mám skočit odsud, anebo... Asi jo. Ne! Hej, teď si tady budem normálně srát s takovou blbosti. Nechcu. Tak počkej, takže nemůžeme skočit tady z toho rohu, tak musíme skočit asi odsud. To je zase moc daleko, ty vole, odsud. Zkusím z půlky. Už tam si, dobré, checkpoint nic. No ok, paní, tady jsme se měli dostat. Ty krysy tam, ty vole, zas. Já vlastně nemám zbraň, že no, ještě mi to došlo zas. Počkej, kam teď, ale. Jsem trošku zmatený. Aha, tak tady asi... Asi ne. Počkej, to jsem tu. Tu nic. Počkej, co to bylo, nějaké lano? Ne. Tak tam byl ještě jeden vchod, nebo jeden tunel.
Co máme tady? Nevidím, vidím jenom tvůj prdel. Počkej. Že by? A? Tu jsem nebyl? Jo, to je tady, z druhé strany asi. To počkej, to budu muset asi... Ne, dolů běž. Tyhle to bude zase epic jump. Pojď! Jo, jo, jo! Super. Tak počkej, teďka potřebujeme se dostat dolů, že? Takže jo, takže tak. Dobré, konečně, ty vole. Teď už se můžu spustit, myslím, na to jednou. Ne, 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 ty vole, krýsa. Jdi do hajzlu. Dobré, takže máme poslední pojistku. Tím bych potom možná ukončil ten part, půjdu natačit za znova, tak musí to mít strach. Tak počkej, a teďka chci dostat zpátky, ty vole, to bude další tragédie. Tady. No. Počkej. Jdi do prdele, ty vole. Počkej, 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 já na to přijdu, ale... Já nevím, kde se tady můžu chytit a kde ne, víš co, tak to je takové zvláštní. No každopádně odsud budu muset být. Tak ale potom kam to je. Já si zase na chvilku stopnu, budu zkoušet, co tady všechno si můžu dovolit. Tady je další nahoře, musí jest. No to je jedno, na chvilku to stopnu, potom jak zjistím zase co, tak se přihlasím. Takže lidi, jsem zpátky, já jsem zjistil už teda, co mám dělat, já jsem tady furt zkoušel tady skakat, že to máme skočit tu. Tady musím akorát dávat bacha na tu paru, protože ona mě sem tam vždycky chytne. Ale nemá zase takový damage, aby mi to ublížilo úplně, takže to je jedno. Dobré, takže máme se dostat asi sem. Potom co, potom skočit tady na to. Kontejnery, tam to, dobré. No uvidíme. Říkám, dostaneme se zpátky, hodíme tam ten fialový, tu fialovou pojistku a asi to vidím na ukončení. To bude tak akorát. Dobré, kontejnery. Ty vole, se snižujou. Ty vole, honem, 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 honem. Ty vole, viděli jste to? Musel znovu dělat pak, jo, když spadl. Tak počkej. Dělej, fukni. Tak. Dobré, tady další nahoře. Prčic. Dobré, dobré. Vidíte, to nemá zase takový úplně extra damage. Teďka tam, doufám. Jo. Takže bychom se měli tak nějak vyšplhat nahoru už. Jo, dobré, dobré. Ne, počkej, co? Zase skočí zpátky? Ty vole, to neskočím. Ty vole, tak počkej. Jo, dobré, hej, tady fakt, tady toto nikdy nevychytám. Vždycky myslím, že to neskočí a potom ty vole... No nic, to je jedno. Vrátíme se teda konečně zpátky nahoru, hodíme tam ten fialový... Víte co? A... Uvidíme, co se stane, vůbec nevím. Předpokládám, že asi to... Někam... No, to je jedno, necháme se překvapit. Necháme se překvapit, uvidíme. Dalo mi to celkem zabrat tady ta oblast, musím říct. Kolikrát jsem se musel podívat, co on dělá, to sami víte. Tak. Co se stalo? Aha, to jede vždycky dolů a nahoru. Proč to mám jako stíhat ještě? Pak to vyjede nahoru. Aha. No super, ale jako co? Ty vole, tak jdeme na to, ale nevím potom, co mám dělat. To nejde stihnout, ani když se posral. No. Tak teď oficiálně, naprosto legálně nevím, co mám dělat zase. Takže je to fakt, ty vole, celkem hard, tady ta oblast. No je to aj... Tím, že nevím, co dělat, že jo. Minule to bylo takové splynulé, protože jsem věděl přesně, co dělat. Nebo víceméně. Teďka je to naslepo, takže fakt, ty vole. Zkouším jenom to, co můžu. No. Já to zkusím posunout někam jinam. Třeba tam.
Zůstaň tak, ne. Ale to mám asi stihnout, ty vole. Prostě nejde. No. Takže se tu půjde, vy určitě zaskřičíte, ty vole, přesně vím co. Si pechu, já to vím. Ale víte co? Ne, to nechceš. Se spustí jenom na chvíličku a já tu nestihnu doběhnout, to je jasné, že tu nestihnu doběhnout. I když, možná bych to stihl. A toto je jenom poslední věc, kterou zkusím, potom se půjdu podívat, co udělat, pak už to udělám a konec. Že kdybych to teďka namačkal, třikrát za sebou, no to trvá, než to... Ty počkej, uděláme to takhle. Takhle, ono to je bohužel blbost, ale víte co. Tak, ono to trvá totiž. Počkej, no a teď dostanu lagy, ne? Hej! Čas si kozy. Ne, to je blbost. Není nic, tak teda se jdu kuknout, co mám udělat a potom teda se vrátím a doděláme to konečně, takže zatím... No, věc, která by mě absolutně nenapadla a které jsem si ani minule předtím nevšiml. Takhle to musíme nechat a tím, jak to spustíme, tak ona je tam nějaká střížka nad tou... Jo, prostě tady toto jsem vůbec... Mě nenapadlo, že bych to takhle mohl udělat. No, každopádně rozbili jsme to, můžeme se tam dostat dovnitř. A co jsem viděl, tak tam by měla být zbraň, měla by tam být pistol, jo. Takže to znamená co? To znamená, wow, že můžeme, my si můžeme střílet. A to znamená jednu věc, Chrissy už nám nebudou dělat problém. Přesně to jsem, wow. To jsem přesně, to jsem chtěl, že Chrissy nebudou dělat problém. No nic, já to teďka asi ukončím, půjdu nahrávat dál, takže další partilary bude, bo ještě bude nějaký ten partík. Jako těch 15 minut půjdu ještě nahrávat a potom teda se uvidíme zase někdy u dalšího partu, to příštího. Teď nevím, co jsem řekl, úplně naprosto kravina, no to je jedno. Takže já se s váma loučím a sorry za to, že... Daj bič! Konečně! Za to, že jsem to musel teďka takhle furt vypínat, zapínat, protože jsem nevěděl, co dělat, ale zase, kdybych tady měl půl hodiny chodit a nevím, já většinou takové hry, to si myslím, že každý většinou hraje takovou hru, že třeba se zasekne i na půl hodiny a to já prostě nechci, abyste dva party jenom na jednom místě a viděli přesně, co já dělám, takže radši se vždycky kouknu, co mám udělat. Je to takové neprofesionální, ale zase na druhou stranu to profesionální je, no to je jedno, prostě už to neřešte. Já s váma loučím a zase u nějakého dalšího partu někdy zase čus. Nevím, jestli jdu do... Ty vole, tam je něco už. Já ho nemám jak sejmout, tam je nějaký... Co to je, kurva? Krysa. Buď po mně, vole, dívej se na ňu. Tak nic, tak já jdu, já tě mrdám. Ty vole, on jde za mnou, vole, jak pes. Ne. Další, ty kraho, kolik vás je tu? Dobrat, Krysi, aaaah! Ne, samozřejmě, nejsem tak... Ty krysarský. Ne, ty vole!